v tuto chvíli a teď to tady na nás trošku mluví. Jo, jo, už Jo, to já jsem jenom nahrává, zapíla rozumím. nahrávání, takže to je fajn. Jasně. Jsme škola, která je zaměřená na budoucnost, na přípravu budoucnost. Toho se snažíme dosahovat pomocí progresivního vzdělávání. Máme tu naší filozofii založenou na několika pilířích, o kterých budeme hovořit v průběhu prezentace. Já bych pro začátek určitě vypíchnul, že ty nejdůležitější, na kterých vlastně to vzdělávání stavíme, je naše propracované kariérní poradenství, rozšířená výuka cizích jazyků, spolupráce s odborníky a určitě i přátelský přístup, příjemná atmosféra, kterou si dovolím tvrdit, že vždycky tady nadýchnete, když přijdete tady k nám do budovy a daří se nám i získávat na dnech otevřených dveří poměrně hezká, příjemná zpětná vazba, jak to tady funguje a jak to tady na člověka dýchne, když přijde. Tak já bych vás určitě ráda seznámila samozřejmě, co vám nabízíme v rámci našeho oboru gymnázia. Takže tam vidíte kód, který potom vyplňujete, když budete se přihlašovat přes systém DIPSy, nebo když budete se přihlašovat prostě formou přihlášky papírové. A nabízíme vám teda čtyřleté gymnázium, kde chceme otevřít 4 třídy, celkem 100 studentů, s tím, že teda jedna třída bude po 25 studentech. Jenom bych tady asi vyjádřila jednu důležitou informaci, že zatím v systému DIPSy ani v prvním kole nebude možné se přihlásit na 6letý a 8letý obor gymnázia. Dobrý den, mohl bych se k tomuhle jenom zeptat, jestli máte nějaký info, jestli se to 8letý gymnázium otevře třeba případně v druhém kole nebo ne? V tuto chvíli vlastně jsme ve správním řízení a komunikujeme s ministerstvem a čekáme vlastně, jak se celá situace vyvine. A v tuto chvíli vám můžu bohužel jenom říct, že v prvním kole už se nám to určitě nepovede a doufáme, že v druhém kole budeme úspěšnější. Jo, ale zatím žádný indicie teda. Zatím bohužel žádný výsledek nemáme v podstatě, no, o který bychom se mohli opřít. Jo, dobře, děkuji. Tak já posunu na další slide, kde máme profil žáka a profil absolventa. Jsme samozřejmě gymnázium, poskytujeme všeobecné vzdělávání a chceme, aby naši absolventi byli orientovaní ve společenském, politickém i kulturním prostředí. Zároveň klademe důraz na efektivní komunikaci. Chceme, aby naši absolventi byli sebevědomí v rámci prezentace svých dovedností sebe sama. A toho dosahujeme určitě i díky tomu, že máme poměrně hodně možností, nebo máme možnost vlastně i pokusného ověřování od ministerstva, což je takový projekt, kde studenti pak hodně prezentují a mají zkrátka mnoho možností, jak se prezentovat. Zároveň díky tomu, že máme celou výuku založenou nebo z větší části založenou v digitálním prostředí v Microsoft Teams nebo v Microsoft 365, tak určitě podporujeme i schopnost samostatně se učit a podporujeme samostatnost jako takovou a zároveň týmovou práci, která je pro nás taky velmi důležitá a celé to prostředí školy a i to, jak třeba žáci sedí a mohou pracovat poměrně jednoduše v takzvaných hnízdech a pěkně pospolu, tak určitě tady to prostředí to všechno podporuje. A já se přesunu na další slide. Tak já bych vás ráda seznámila s technologiemi na gymnáziu. Samozřejmě, jak už tady bylo řečeno panem ředitelem, tak se snažíme podporovat technologie na gymnáziu, jak v rámci výuky v jednotlivých předmětech, tak samozřejmě i třeba ve volném čase. Používáme interaktivní tabule, které jsou ve všech učebnách
100% v každé hodině je využíván notebook, přes který vlastně studenti komunikují, dostávají tam materiály od učitelů, dostávají prezentace, dostávají pracovní listy. Na základě toho si vlastně učitelé tvoří právě ty materiály sami, takže můžou to přizpůsobit tu výuku právě konkrétní třídě nebo konkrétním studentům, když mají o něco větší zájem, tak si třeba připraví nějaký speciální pracovní list. Pracujeme teda přes Microsoft Teams, takže všechny materiály jsou právě zaznamenávány právě v Microsoft Teams, všechny materiály tam studenti najdou, můžou se k nim kdykoliv vrátit, můžou si ty pracovní listy vlastně zpracovávat znovu, aby zjistili úroveň svých znalostí. Komunikace samozřejmě s rodiči i žáky probíhá přes systém bakaláři a používáme samozřejmě v rámci hodin různé vzdělávací aplikace, snažíme se využívat i umělou inteligenci ve vyučování. Vždycky je to s tím ohledem na to, že student dostane třeba nějaké zadání konkrétní, ale učíme je i tomu kritickému myšlení, aby k těm technologiím taky přistupovali s určitou rezervou a samozřejmě si veškeré informace ověřovali, takže o to se tady snažíme vlastně v rámci všech těch hodin, které tady studenti absolvují. Můžeme vás nalákat určitě i na virtuální realitu ve výuce. Máme tady virtuální brýle, se kterými kantoři můžou pracovat v rámci třeba jazyků, francouzštiny, angličtiny, němčiny a samozřejmě i třeba v rámci dějepisu, geografie a tak dále. Takže myslím si, že studenti tady určitě můžou prožít velmi zajímavé hodiny i v rámci virtuální reality. Máme řadu zahraničních projektů a v naší výuce působí rodilí mluvčí. Na obrázku přímo v prezentaci zrovna vidíte naší MOU. Jinak výuka cizích jazyků funguje tak, že vlastně máme žáci, kteří přijdou, tak mají možnost si zvolit druhý povinně volitelný cizí jazyk a ve třetím ročníku pak třetí, anebo mají možnost posílit vlastně ten druhý jazyk a mít takzvanou třeba angličtinu plus nebo španělštinu plus. A zároveň mají možnost pak i doplňujících kroužků mimo výuku, kde jsou pak v těch jazycích zdokonalování. Pro příští rok plánujeme, že by se rodilí mluvčí vzali jednotlivé tematické bloky a vyučovali i v určitých předmětech v angličtině, a to buď v tandemu a nebo sami. Co je potřeba určitě zmínit, tak je Education.cz, což je jedna z našich mateřských organizací, která nám poskytuje plný servis ve výjezdech do zahraničí a vy vlastně v rámci školného pak máte tady ten plný servis zahrnutý a dostanete vlastně veškerou péči v rámci toho, kam má dítě vyjet, kam směřovat a veškeré vlastně poradenství, které je s tím spojené. Zároveň máme na škole i program Erasmus, máme řadu výjezdů do blízkých zemí, spolupráce s jinými školami, například v Německu, v Drážďanech a tak dále. Takže zahraniční projekty a výuka je určitě taky jedna z věcí, na kterých si zakládáme. Tak já tady určitě představím kariérní plán a podkreslení stránek u nás ve škole, na čem hodně stavíme naše vzdělávání a vůbec naši školu, tak je určitě úzká spolupráce s týmem poradců, ať je to výchovní poradce, který je na škole, kariérní poradce, školní psycholog a samozřejmě školní metodik prevence, fungují v týmu a myslím si, že vlastně vzájemná ta podpora i jakým způsobem pracují je úžasná, jak pracují se studenty, všechny informace si sdílí, dokáží vlastně vytvořit právě portfolio studenta, dokáží komunikovat s ostatními učiteli, aby právě podpořili ty silné stránky studenta. A myslím si, že studenti se na ně velmi rádi obrací i s různými, samozřejmě na výchovného poradce s různými psychickými problémy, na kariérního poradce se svými zájmy a tím, kam by chtěli ve svém životě směřovat. A samozřejmě i školní psycholog, který tady slouží k tomu, aby vždycky, když nastane nějaká situace nenadála, tak aby zafungoval v ten moment daný.
Vytváříme portfolio každého žáka, které vlastně student na pedagogické liceu odevzdává a tady vlastně se potom tvoří portfolio, kdy vnímáme, kam student směřuje a jakým vlastně směrem se chce ubírat a postupně kariérní poradce, výchovný poradce zjišťuje směřování právě každého studenta zvlášť. Jak už tady bylo řečeno, tak je tady silná spolupráce s Education.cz, samozřejmě v rámci také toho kariérního poradenství. Když studenti potom chtějí vycestovat do zahraničí, tak mají tu možnost na půl roku, na rok. Samozřejmě mají připravené to studium, řeknou si své zájmy, na jakou školu by chtěli jít. A Education.cz je schopno jim připravit ten zájezd na míru nebo ten pobyt na míru. V čem je tady ještě výhoda určitě v rámci studia, kdy student, když odjíždí do zahraničí, tak může zároveň studovat i na našem gymnáziu, kdy plní úkoly právě přes Microsoft Teams nebo má různé online schůzky a potom může se vrátit do toho ročníku, ze kterého odešel, což si myslím, že je velký benefit, že nestratí ten rok, který je třeba na škole. Ale samozřejmě to potom záleží individuálně na každém studentovi, jak se rozhodne. Kariérní poradenství samozřejmě podpoří jak silné stránky, vychytá ty slabé stránky žáka, takže určitě tam ta spolupráce je hodně výrazná. Průběžně dochází k různým testováním v rámci třeba celých tříd nebo v rámci jednotlivých studentů. Snažíme se podporovat nadané žáky, že jsme schopni jim přizpůsobit třeba potom i výuku, jak třeba sportovně nadaným, tak samozřejmě i třeba výtvarně nadaným studentům. A celkově je připravujeme na jakoukoliv vybranou vysokou školu, takže v rámci i právě pomoci s tím výchovným poradenstvím, kariérním poradenstvím a jednotlivými učiteli, tak se snažíme dobře připravit na přijímací zkoušky na vysokou školu a na jejich budoucnost. A teď se to nedaří posunout. Velká napětí. Tak. Teďka nevím, jestli jsme nepřeskočili někam dál, tak jsem na to víckrát kliknul, ale uvidíme. A když tak se pak zpátky ke slajdům vrátíme. Adaptační kurz, pořádáme adaptační kurzy. Možná takovou zvláštností je, že na našich adaptačních kurzech jsou sami studenti, kteří školu studují. V příštím roce bychom rádi udělali adaptační kurz formou výjezdu. V letošním roce jsme ho měli tady formou takového, řekněme, příměstského tábora, ale v příštím roce bychom byli rádi, kdyby to bylo formou výjezdu. Tak do čeho se můžete zapojit, nebo do čeho se může zapojit student, když bude studentem naší školy, gymnázia? Máme školní parlament, schází se v pondělí ráno. V pondělí ráno máme výuku od 9 hodin z toho důvodu, že buď probíhají třídnické hodiny, anebo probíhá právě školní parlament. Studenti se můžou zapojovat do různých aktivit, můžou vymýšlet zajímavé projekty, které potom prezentují před celou školou nebo zapojují do toho celou školu. Myslím si, že to je krásná aktivita, která potom se hodí třeba i do životopisu studentů. Určitě já doporučím Klub mladého diváka, protože si myslím, že to je úžasná záležitost, kterou možná budete znát i třeba ze základních škol, kdy studenti navštěvují vybraná divadla a seznamují se vlastně s kulturou a s divadly v Praze. Divadelní kroužek vám můžeme nabídnout v rámci našeho vzdělávání naší školy. Historický klub, který se koná občas, není to úplně pravidelná záležitost, ale můžete navštívit různé aktivity, různé výstavy, kterou pořádá pan Dinda. Potom tu máme školní časopis, ten se taky schází to pondělí ráno, tvoří ho studenti z různých ročníků a snaží se vlastně nějakým způsobem reflektovat, co děje ve škole, ale i mimo školu. Často jsou tam i texty třeba studentů, které napíšou a jsou na ně hodně pyšní a chtějí se prezentovat, tak jsou tam umístěné i texty studentů, různé literární pokusy. Nabízíme různé jazykové kroužky, samozřejmě i pro začátečníky, pro pokročilé, takže můžete si opravdu najít, nebo studenti si můžou najít to, co je zajímá. Konverzační kroužek v angličtině, v němčině, máme francouzštinu. Připravujeme studenty na jazykové certifikáty intenzivně.
A samozřejmě nezapomínáme ani na sport, který je velmi důležité, ty sportovní akce, různé aktivity. Třeba o Vánocích jsme měli sportovní turnaj v Přehazované, kde se zúčastnili jednotlivé třídy, bojovali o prvenství, včetně teda učitelů. A dostáváme se do části, která už vás určitě všechny hodně zajímá, a to je přijímací řízení. Myslím si, že je to poměrně standardní záležitost, to znamená, že je dobré, když se dostanete do systému DIPSy, tak dodat, řekněme, standardní věci, to znamená vysvědčení, dodat doklad o absolvování třeba nějakých soutěží, olympiád, certifikátů, za které v rámci pak školního kola je možné získat body, a případně pak samozřejmě doporučení školského poradenského pracoviště, pokud máte. A asi se hodí teďka říct, že vlastně ta jednotná přijímací zkouška z matematiky a z českého jazyka tvoří 60% z toho celkového penza získaných bodů a ta školní část pak 40 bodů. Tak já vás určitě seznámím s informacemi, které 100% víte a určitě to vědí vaše děti, protože myslím si, že tyhle ty termíny pro ně budou velmi důležité a hlavně možná trošičku takové jako strašáky, kdy teda absolvují CERMAT zkoušky. První termín je teda 11. dubna 2025 a druhý termín se koná 14. dubna 2025. Já se ještě opravím, já jsem předtím říkal body, ale jsou to procenta, je to 60 a 40%. A tady už to vlastně vidíte ve shrnutí. Ještě bych tady určitě dodal, že vysvědčení z druhého pololetí 8. třídy a z prvního pololetí 9. třídy. A co se týče ústního pohovoru ve škole, tak se vlastně jedná o to, že žák dostane takový ucelený text a měl by se představit na začátku, popovídat něco o sobě, o tom, co ho motivuje se dostat na naší školu, a pak má prostor k přečtení textu, k analýze a pak má možnost vlastně mluvit o tom, co se dočetl, a je v rámci toho pohovoru dotazován na to, co vlastně v tom textu je a není. Tak tady už možná co dodat, můžete nás sledovat samozřejmě na sociálních sítích, na Instagramu, na Facebooku, můžete se podívat samozřejmě i na webové stránky, tam samozřejmě budeme rádi, když nás budete sledovat, naše příspěvky i to, co se na gymnáziu děje, jaké tam jsou různé aktivity, když studenti navštěvují různé exkurze, pracují na nějakých projektech, tak tam dáváme ty informace a ty naše úspěchy, tak je to můžete sledovat. Myslím si, že právě na sociálních sítích na vás vlastně pak dýchne ta atmosféra, kterou tady máme. Hodí se určitě představit i další obory, která naše škola má. Je to teďka nově vlastně otevřené Lyceum 2.0, Všeobecné lyceum, což je poměrně zajímavá záležitost, která se v prvních 2 ročnících tváří v podstatě jako gymnázium, a pak už je víc oborově zaměřená, a vlastně na toto Lyceum 2.0 byl i v minulém týdnu webinář. Pak je to určitě pedagogické lyceum akademické, které je přímo tady na budově, předškolní, mimoškolní pedagogika, která je na Hornoměcholupské, a pak také dálkové studium předškolní a mimoškolní pedagogiky. Tak a tady jenom pro informaci, že samozřejmě příští školní rok se budeme stěhovat do ulice Spálená, a teď momentálně teda ještě sídlíme za Pořížskou branou 6 a jsou tam teda odkazy, kdybyste chtěli kdykoliv napsat, tak můžete napsat na info@gymnasiumfuturum.cz, kde vám odpovíme na jakékoliv dotazy, můžete si domluvit individuální konzultaci a my vás hrozně rádi provedeme školou, zodpovíme vaše dotazy, a abyste třeba mohli poznat i nebo nasát tu atmosféru, která tady je, přátelská, a nebo se samozřejmě můžete podívat na naše webové stránky, jak už jsem ji říkala, www.gymnasiumfuturum.cz, a tam můžete sledovat úplně všechny aktivity, které se tady na gymnáziu dějí a které by vás mohly zajímat, nebo spíš možná vaše děti, aby věděli, jestli jsme pro ně ta pravá volba.
za nás by to asi z hlediska prezentace bylo všechno. Tak teď se budeme těšit na dotazy. Super, moc díky za prezentaci, dotazy tady jsou, takže já se do nich pustím a možná první bych vybrala hned ten, který se týká nové budovy a dostala jsem tady dotaz, jestli ta nová budova bude bezbariérová, nevím, jestli znáte odpověď, tak prosím. Já si myslím, že na 99% ano, protože v budově je výtah a tak, jak jsme budovu zatím stihli poznat, tak jsem vlastně nevidím důvod, proč by bezbariérová nebyla. Tak, já teďka tady se podívám do chatu teda na začátek, na všechny otázky a jedna z nich je: Dobrý den, prosím, kolik žáků v současnosti studuje na vaší škole? Předpokládám, že dotaz je mířen přímo na gymnázium, to znamená, jak jsem avizoval vlastně na začátku, jsme mladá škola, mladý obor gymnázia. Máme v tuto chvíli otevřenou vlastně jednu třídu, první ročník, který se otevřel v loňském roce. Já myslím, že ta otázka je i taková obecná, takže můžeme klidně shrnout i celkově, kolik je studentů i tak, protože tady jsou pak některé otázky i na lyceum, i na gymnázium, takže možná to směřovalo na oboje. Tak na budově tady na Florenci se pohybujeme okolo čísla 180 žáků a na Hornou Měcholupské je to číslo podobné, se nepletu, takže je to nějakých 360, 350 žáků. Super, díky. A další otázka. Dobrý den, očekáváte, že budete otevírat i druhé kolo přijímacího řízení? Ano, očekáváme. A další dotaz. Jako škola budete růst co do počtu žáků? Jak budete zabezpečovat kariérní poradenství pro jednotlivce? Bude na to vybudovaný tým učitelů? Jak jsou, prosím, řešeny kapacity učitelů? Tak ten tým vlastně, který v tuto chvíli to má na starosti, to kariérní poradenství, tak je poměrně velký a vlastně ty moderní metody, které nám umožňují rozklíčovat tu osobnost a to jejich zaměření, to, že si třeba budují svá portfolia a vlastně v průběhu toho studia dělají různé kroky k tomu, aby a na konci věděli, kam mají směřovat, kam by měla směřovat jejich kariéra, tak si myslím, že i v těch vlastně počtech, které se určitě budou navyšovat, tak je to zvládnutelné, ale tím nechci říkat, že bychom samozřejmě nenabírali další odborníky, kteří se tomu budou věnovat. Určitě samozřejmě se zvětšujícím se počtem žáků bude nutné i tady tento tým dále rozšiřovat, aby měli veškerou péči, kterou mají mít. Díky. Další otázka směřuje na školné. Kolik bude školné ročně? Nevím, školné je v tuto chvíli na gymnáziu nastavené na 98 000. S tím, že častá otázka ještě bývá, jestli nehrozí nějaké velké zvyšování tady toho školného. Může se zvyšovat o inflaci, ale nemělo by se zvyšovat nějak samozřejmě jiným způsobem. Jen vlastně je tam inflační doložka, která pak to školné může, ale nemusí navyšovat v rámci inflace. Další dotaz směřuje na přijímací zkoušky. V případě, že zvažujeme přihlášku na gymnázium i pedagogické lyceum, bude dítě dělat školní zkoušku dvakrát nebo jenom jednou? Ano, školní část se dělá tolikrát, kolikrát se k nám přihlásíte. Je to i z toho důvodu, že se vám někdy může stát, nebo studentovi se může stát, že se mu ta zkouška ústní nepovede, tak vlastně právě i ta další šance, a je to vlastně jako jsou to jednotlivé obory. Takže opravdu tolikrát, kolikrát tady bude přihláška, tak tolikrát se bude dělat ten ústní pohovor. Díky. A kolik bylo loni přihlášek? Jaký byl počet přijatých a kolik bodů měl poslední přijatý, prosím? No to je dobrá otázka. My totiž tady k tomu, vzhledem k té historii, která byla a tím, že se vlastně otevíralo až druhé kolo přijímacího řízení, tak v podstatě nemáme žádnou statistiku a musel bych se podívat, kolik měl vlastně poslední přijatý. Z hlavy to nevím, ale zkrátka nemáme žádné validní data k tomu, aby jsme mohli říkat, kolik statisticky je přijímuto a kolik není.
Díky. Prosím, školné se hradí ročně, pololetně nebo je možné i měsíčně? Školné se standardně hradí ročně s tím, že vlastně na začátku se platí 60% a pak do konce ledna zbylí 40%, ale samozřejmě pokud někteří rodiče chtějí, mají možnost i splátkového kalendáře a platit měsíčně. Mhm. A další otázka se týká budov. Na Praze 6 už nebudete mít pobočku, tak tam možná můžeme vysvětlit. A zároveň ještě další otázka se týkala budovy, jestli je možné jít na prohlídku školy už na tu spálenou. Tak možná spojíme obě tyhle otázky, prosím. Já teda, jestli jsem rozuměl správně, tak bylo Praha 6. Mhm. Tak v tuhletu chvíli vlastně máme budovu na Florenci, máme budovu na Praze 10 a v Hroměcholubské ulici a nová budova je tedy na Praze 1, v Spálené ulici. A co se týče prohlídky, tak v tuto chvíli zatím v budově je současný nájemce a prohlídka možná bohužel není zatím. Mhm. Já možná ještě jenom shrnu, že na Florenci budou zůstávat lycea a celé gymnázium se stěhuje právě na tu Prahu 1 na Spálenou. Aby to bylo úplně jasný. A další otázka se týká IB maturity. Tak tady můžu odpovědět, že na gymnáziu se nebude možné skládat IB maturitu, ale v tom případě právě můžete kontaktovat Education.cz, kdybyste měli zájem o studium v zahraničí případně. Když tak mě doplňte, jestli něco nevím. Ne, určitě to říká správně. Pořád. Tak, no. A další otázka se týká jazyku. Kdy bude možné volit si druhý jazyk? Jaký musí být minimální počet žáků na otevření jazyka v určité úrovni? Vlastně druhý jazyk si volí studenti hnedka do prvního ročníku a ve třetím ročníku mají pak možnost třetího jazyka, s tím, že ale mají i možnost posílit vlastně ten druhý, protože se nám zdá výhodné, než umět 3 jazyky, jeden třeba na dobré úrovni nebo vynikající a pak 2 hůře, tak je možná lepší umět 2 na vysoké úrovni, tudíž mají vlastně možnost si posílit ten druhý jazyk ještě v tom třetím ročníku. A co se týče počtů, tak vlastně současný první ročník má angličtinu rozdělenou do 4 skupin, takže ta výuka je poměrně hodně individuální a mají opravdu jako velkou péči, co se týká toho jazyka a ten rodilý mluvčí se opravdu věnuje individuálně. A určitě já ještě doplním, že ty jazyky, ať si zvolí student francouzštinu, španělštinu, němčinu, tak se otevře vždycky ten jazyk, o který ten student bude mít zájem. Že by se nestalo, že by ten jazyk nebyl otevřený. Super, díky. Tak, další otázka se týká také nové budovy a to, jestli je tam možnost stravování. To je častý dotaz. Určitě chceme zařídit nebo chceme, aby stravování, chceme ho zajistit a to v nejbližší možné školní budově nebo v zařízení, které nám to umožní. Do budoucna bychom rádi to vyřešili i nějakým způsobem v budově, pokud to bude možné, ale v tuto chvíli to určitě bude formou nějakého docházení do nejbližší vzdálenosti. Tak, další otázka. Máte určenou minimální bodovou hranici pro češtinu a matematiku? Tak tuto hranici stanovenou nemáme, ani stanovovat nechceme, protože jsme si vědomi toho, že CERMAT testy ne úplně validně ověřují znalosti studentů a základní školy je na to ne úplně připravují. Takže z toho důvodu si myslíme, že dokážeme vlastně toho žáka odhalit právě při tom školním kole, při tom pohovoru. Takže dolní hranici jsme nestanovovali, máme nějakou hranici namyšlenou interně, jak bychom to chtěli, aby to bylo. A určitě bych rád avizoval, že chceme budovat kvalitu a ne kvantitu, takže v tomto směru by se pak to přijímací řízení mělo ubírat. A v jakých termínech se potom budou konat ústní pohovory?
ústní pohovory se budou konat vlastně buď v době konání přijímací zkoušky, jednotné přijímací zkoušky, anebo v dnech následujících, nebo dnech okolních, když to takhle řeknu, protože samozřejmě nevíme počty přihlášených a budeme muset ještě řešit přesně ty termíny, abychom mohli jednotlivé studenty pozvat. Takže týká se to těch dnů kolem v tom dubnu, kdy se budou konat jednotné přijímací zkoušky. Mhm. A tam asi ti lidé, kteří se přihlásí, tak včas dostanou vědět, v jakém termínu budou. V pozvánce dostanou vědět, kdy se dostavit na ten ústní pohovor. Super, díky. Další otázka se týká stipendia, jestli je možné nějaké stipendium získat. Ano, individuální stipendia určitě poskytujeme. Je potřeba podat žádost, důvodit vlastně, proč se o stipendium žádá a pak je individuálně ta žádost posouzena. Tak, další otázka, protože jste mladá škola, máte ji zajištěn dostatek vyučujících pro 4 třídy gymnázia? Tak ten tým se buduje. My samozřejmě v tuto chvíli nevíme, jestli dokážeme otevřít 4 třídy, nebo jestli, jak dopadne to přijímací řízení, nedokážeme teďka dopředu predikovat, kolik těch zájemců bude. A byť na tom samozřejmě pracujeme, aby jsme tady měli kvalitní pedagogy, víme o tom, že v dnešní době sehnat moderně smýšlejícího kvalitního pedagoga není jednoduché, tak na tom pracujeme a doufáme, že se nám to podaří. Já můžu jenom doplnit, že tým kolegů, kteří jsou tady na škole, tak je velmi inspirativní, velmi inovativní a vlastně každý z nás i má spoustu kontaktů, co se týče učitelů, jak na střední škole, tak samozřejmě třeba i na vysokých školách, takže myslím si, že by to neměl být vůbec žádný problém sehnat kvalitní pedagogy, protože myslím si, že opravdu tihle lidé tady inspirují. Tím, že dlouhodobě pracujeme ve školství, máme kolem sebe poměrně hodně kontaktů, tak si dovolím tvrdit, že seženeme ty správné. Super, díky za odpověď. Další otázka se týká tělocvičny. Jestli má škola tělocvičnu? Tělocvična je také oblíbený dotaz na našich dnech otevřených dveří. A je to tak, je to vlastně stejná situace jako s jídelnou, to znamená, že se budeme snažit zařídit tělocvičnu v nějakých nejbližších možných prostorech, které nám to umožní. Takže určitě v dochozí v nějaké vzdálenosti nejbližší. Tak a musí být na ústní pohovor vypracováno portfolio? Pro gymnázium ne, takže gymnázium nemá vypracované portfolio. U toho osobního pohovoru je to opravdu o představení studenta, o tom, jaké má zájmy, jaké má koníčky, jaká je vlastně osobnost, abychom poznali, jestli ten student opravdu má zájem o to studium na gymnáziu. A potom samozřejmě rozbor toho textu. Krátký text, kde jsou uvedené otázky, většinou jsou to témata, která se týkají studentů, takže to vychází hodně z jejich zájmu, abychom se potom mohli ptát i na ty následující otázky. A je to spíš o tom, není to žádný takový ten rozbor, asi jako třeba budou znát z těch testů CERMAT, ale je to opravdu rozbor toho textu na základě opravdu toho přečtení, porozumění tomu textu a potom i vlastních zkušeností, které vlastně načerpal na základě toho čtení toho textu. A kdy se pak studenti dozví výsledky ústního pohovoru? Výsledky ústního pohovoru vlastně jsou pak v rámci DIPSy, my potom ústním pohovoru, potom vyhodnocení to zadáváme do systému a pak vlastně na základě toho je to vkládáno do DIPSy a určováno pořadí a systém DIPSy vlastně si s tím potom poradí a udává ten počet přijatých a nepřijatých uchazečů. Ale určitě takovou tu základní zpětnou vazbu dostanou určitě po tom pohovoru, jakým způsobem třeba mluvili, tu slovní dostanou určitě od těch jednotlivých učitelů. A u přijímacího řízení ještě zůstaneme, a to kolika body je ohodnoceno vysvědčení, prosím. Jestli se nepletu, tak je to v tuto chvíli nastaveno na 12,5 bodů, z 8. třídy 12,5 bodů
z 9. třídy a tato hodnota je za vlastně průměr 1, tato bodová hodnota. Jo, a ještě je tady dotaz na příklad textu k diskuzi při ústním pohovoru a jestli se nepletu, tak příklady těch textů jsou na webu. Teď Ano. nejsem 100% jistá, ale myslím si, že jak jsou kritéria k přijímacímu řízení, tak buď v tom dokumentu, anebo v téhle části webu potom najdete i odkaz na ten ukázkový text. Ano, přesně tak. Ten text je umístěn na webu, týká se umělé inteligence a jinak jako samozřejmě, jak jsem ji říkala, tak ta témata jsou opravdu, nemusíte se bát, že by byla nějaká odborná, nebo že by to byl nějaký ryze odborný text, kterému by studenti museli porozumět. Jde nám opravdu o témata, ke kterým mají studenti se možnost vyjádřit, protože samozřejmě my koukáme i na to, jak reagují, jak když jim dáme otázku, tak jak jsou oni schopni zareagovat vlastně na základě svých zkušeností, znalostí, své osobnosti. Takže to opravdu téma týkajících se dost často jejich zájmů nebo jejich zaměření a tak. Takže se toho nemusíte určitě bát. Mhm. Pokud byste případně ten text na webu nenašli, ale opravdu si myslím, že tam je, tak klidně napište na ten e-mail a my vám ho pošleme, nebo případně se můžete i doptat na nějaké informace. To určitě budeme rádi. A vidím tady poslední dotaz a to, co zahrnuje školné a které náklady naopak je nutné hradit separátně. Například učebnice, kurzy, kroužky, výlety a podobně. Tak kurzy ano, kurzy je potřeba hladit zvlášť. Co se týká učebních pomůcek, tak ve Spálené ulici plánujeme, aby celý vlastně ten výpočetní systém byl založený na Macu, na Apple a budeme mít exkluzivní vlastně smlouvu s Applem a žáci by měli mít pořízený počítač, který budou mít za velmi zvýhodněnou cenu. Ale to jsou v podstatě veškeré náklady, které jsou, řekněme, nebo které nejsou zahrnuté v tom školném, protože učebnice máme sporadicky jenom v některých předmětech, protože nám velmi rychle zastarávají a přijde nám mnohem efektivnější pracovat v počítačích, pracovat s digitálními učebnicemi, pracovat s aplikacemi. Takže kromě vlastně různých kurzů sportovních nebo výjezdů a tady toho zmíněného počítače by neměly vznikat žádné další více náklady. A možná já se ještě doptám, tady jsou i v závorce právě ty kroužky, tak ty jazykové kroužky, ty se neplatí zvlášť, nebo? Ty se neplatí zvlášť, ty jsou v ceně toho školného. Super. Dobře, díky. Děkuju. Tak a další otázka ještě. Přibyly 2 nebo 3. Pořádají se třeba i lyžařské nebo nějaké další sportovní kurzy? Pořádají určitě, my jsme rádi měli do budoucna široké portfolio různých sportovních aktivit, nicméně se nám teďka v současné době stává, že se nám na ně žáci nehlásí, takže doufáme, že do budoucna ten zájem o to bude větší, ale určitě ano, podporujeme pohyb a zdravý životní styl. Super. Jaké je zaměření vašeho gymnázia? Působí to, že spíše humanitně? Jakou podporu a časovou dotaci budou mít přírodní vědy? No, tak to je těžká otázka. Já, kdybych měl mluvit za sebe, tak já jsem samozřejmě sportovně zaměřený, takže já se držím takové té jako sportovnější části, co se týká nějaké vize, ale samozřejmě naše mateřská organizace je 100% humanitní, protože se jedná o pedagogickou školu původně, takže ty základy určitě takové jsou a samozřejmě i někteří učitelé, kteří tady jsou, pochází vlastně z té mateřské školy, pedagogické střední školy, takže asi takhle. Já bych to možná ještě doplnila.
kdy studenti, jak je samozřejmě to všeobecné gymnázium, tak potom mají možnost samozřejmě v těch posledních 2 ročnících se profilovat a tam můžou se profilovat samozřejmě i těmi přírodními vědami, takže tě všeobecné gymnázium připravuje na jakoukoliv vysokou školu, nejenom vlastně humanitního zaměření. Takže studenti můžou samozřejmě nastoupit na jakékoliv lékařské fakulty, právnické fakulty a podle toho si potom volí samozřejmě ty semináře, ze kterých chtějí maturovat a potom i samozřejmě pokračovat na vysokou školu. Super, díky moc. A poslední dotaz zatím, ale klidně, když tak ještě pište, tak je na matematiku, jestli ta bude učena podle učebnice. No, taky dobrá otázka. Matematika si myslím, že je určitě vyučovaná podle učebnice, nicméně zase je to hodně v kombinaci s počítačem, s aplikacema i vlastně v rámci virtuální reality, takže zapojujeme všechny možné zdroje do výuky v rámci matematiky. Já bych tady možná jenom doplnila, kdyby se nám podařilo získat jednu moji bývalou kolegyni na matematiku, tak ta by vyučovala jak formou učebnice, tak i my bez té učebnice, ale hlavně je to prostě úplně taková forma, že tu matematiku pochopí úplně každý, takže to je tak jenom za mě. Super, já myslím, když tak mě opravte, ale že tam je to vždycky jako kombinace. Si myslím, že i když v tom předmětu ten učitel třeba používá učebnice, tak ta vize je vlastně taková, že vždycky do toho vnese nějakou jako svou inspiraci, bych řekla, jak ten předmět učit jako jinak a motivovat studenty k tomu, aby jako ten předmět objevovali. Určitě, já souhlasím. I co se týče, může vlastně v rámci té výuky někteří kantoři používají pracovní sešity, které jsou nakoupené, ale samozřejmě všechno to doplňují vlastními pracovními listy. A přesně, jak se říkala, tak je to o tom, že učitel připraví nějaký materiál, může to přizpůsobit těm studentům a oni potom na tom listu pracují a mají ty materiály, takže tam je to hodně potom i jako individuální, když o nějaké téma větší zájem, tak ten učitel má ten prostor vlastně vytvořit ty pracovní listy a studenti potom s tím můžou pracovat. Tak, jedna z dalších otázek směřuje přímo na pana ředitele, jestli by mohl říct něco o vašich předchozích pozicích. Určitě ano, to není žádné tajemství. Moje předchozí pracovní zkušenost v rámci školství byla na základní škole a gymnázium Square a předtím jsem dlouhé roky působil také jako vedoucí katedry na Fakultě tělesné výchovy a sportu. Mám zkušenosti i se spoluprácí s ministerstvem a se zahraničními vlastně tituly, fondy, které jsem měl tu čest poznat. Díky, doufám, že jsme odpověděli. Tak, další otázka jsou v rámci profilace možné i semináře ekonomického zaměření? Myslím si, že, a teďka si nejsem jistý, že v rámci pak toho třetího ročníku nebo v rámci ZSV, ano. Určitě, já bych tomu zase doplnila. V rámci základu společenských věd tam vlastně 1 rok probíhá vlastně jenom ekonomie, takže tam opravdu to ekonomické zaměření je. Díky. Tak, naskakují další dotazy. Já se musím jenom zorientovat v tom, který jsem už četla. Tak, zmínili jste kariérní poradenství. Mají následně výsledky profilu žáka, silné, slabé stránky, preference na skladbu předmětů nebo jejich váhu? Asi jestli mají výsledky vliv potom na skladbu předmětů. To ne. Bohužel to vlastně jako není možné tímto způsobem nastavovat, protože by to bylo velmi složité, když samozřejmě myšlenka je ušlechtilá, ale v rámci rozvrhu, v rámci vlastně úvazků a tak dále by to bylo velmi složité tady toto realizovat. Tak, z jakých předmětů se bude skládat maturitní zkouška? Tak maturitní zkouška, samozřejmě český jazyk a literatura, povinná maturita, potom matematika nebo angličtina a potom samozřejmě ty volitelné předměty, které si student volí na základě i toho, ze kterých chce maturovat a chce potom pokračovat dál na vysokou školu.
Tak, jsou prezentované aktivity povinné, na webu uvádíte spolupráci s firmami, jak konkrétně se to promítá do výuky nebo jiných aktivit? Jsou, řekněme, povinně volitelné. Funguje to tím způsobem, že je vlastně pozván nějaký odborník z firmy do školy, kde pak mají možnosti, nebo kde je pak možnost vlastně jeho prezentace, nebo i žáci mají možnost se ho pak doptávat na různé věci. A pak určitě i jsme teďka nově začali spolupracovat s novou firmou, která přímo zprostředkovává vlastně, řekněme, stáže ve firmách a studenti pak mají možnost ty firmy navštěvovat a získávat tam vlastně takovou jednodenní praxi, řekněme. Mhm. Tak, v maturitním ročníku nejsou již hodiny fyziky a chemie? Další dotaz. Tak nevím, jestli víš odpověď. Tam se to bude řešit těmi semináři. Mám takový pocit, tím nejsem úplně 100% jistá. Já jsem humanitně zaměřená, ale samozřejmě tam by se to mělo řešit už ty hodiny formou seminářů. Když bude někdo chtít studovat třeba lékařskou fakultu a samozřejmě bude dělat ty zkoušky z těchto předmětů, tak už tam budou vypsané semináře, aby právě nahradily ty hodiny v těch posledních ročnících. Nejsem si jistá u té fyziky, ale u té chemie si myslím, že bude právě nahrazena tím seminářem. Mhm. Tak, tady je otázka potom na webináři, jestli bude na webu, tak ano, bude na webu možné se na záznam potom podívat i zpětně. A ještě je tady jedna otázka pro 8leté gymnázium, jestli je také ústní pohovor. Nevím, jestli se tazatel třeba nepřipojil až později, tak možná bych znovu zopakovala, jak to s těmi víceletými gymnázii je. Jsme teďka ve fázi správního řízení v rámci ministerstva. Můžeme určitě s jistotou říct, že bohužel v prvním kole gymnázium 8leté ani 6leté neotevřeme. Nicméně pracujeme na tom, aby jsme tady v tom správním řízení byli úspěšní, ale určitě pohovor u 8letého gymnázia neplánujeme. Mhm. Tak, jaký den je ústní pohovor? Tam si myslím, že jsme už říkali, že to právě se budou ty termíny stanovovat až teď možná mě ani upřesní. Ústní pohovory budou se konat kolem jednotné přijímací zkoušky od CERMATu. To znamená dny následující nebo stejný den. Ale nebudou před. Tady se ještě doptává jeden z účastníků, jestli budou ústní pohovory před nebo po písemném testu, ale tam si myslím, že to bude buď v den, anebo po. Pravděpodobně tak bude. Ono samozřejmě záleží na počtu těch zájemců a jestli my vlastně dokážeme tady budova ty zájemce pojmout. V případě, že ne, tak to samozřejmě bude i v nějaké dny před nebo i po. Takže je možné, že i před. Tak tam asi bychom dali doporučení, abyste sledovali, a teď nevím, jakým kanálem vám to přijde, ale vy, když podáte přihlášku, absolvujete nebo připravujete se na ten písemný test, tak ale vždycky dostanete jasnou informaci, kdy vás čeká ta školní část na tu školu, kterou jste se přihlásili. Přesně tak, vlastně ten systém DIPSI vám odešle naší pozvánku, kde vy už uvidíte včas ten termín, kdy přijít. Super, tak doufám, že jsem nějakou otázku nepřeskočila. Pokud jsem vaši otázku nepřečetla, tak ji klidně skopírujte a pošlete ještě jednou. A jinak, pokud je to v pořádku všechno, tak nemáme žádné další dotazy. Tak ještě dáme chvilku pro poslední přemýšlení. V případě, že by vás napadlo něco, na co byste se chtěli zeptat až po webináři, tak určitě zavolejte nebo napište a my rádi vám na tu otázku odpovíme. Tak, žádný dotaz nepřibyl, takže předpokládám, že jsme odpověděli na všechny vaše dotazy. Já moc děkuju. Já jsem tam položila několik dotazů, ale všechny jste úspěšně přeskočili. Tak možná jenom omylem jsem přeskočila, tak když tak klidně... Můžete prosím říct nějaké podrobnosti k tomu, jak bude probíhat ta školní zkouška, kolik třeba procent budou body za vysvědčení, kolik za ten pohovor a kolik za soutěže? Jo, ano, určitě. Já jsem některé dotazy, které se třeba opakovaly, tak jsem nečetla všechny, ale to se omlouvám. Jestli jste neslyšela odpověď, to určitě můžeme zopakovat.
Tak já zopakuju, jak bude vypadat ta ústní zkouška, na Matouše potom nechám ta procenta, protože přece jenom si asi vezmu spíše tu ústní část. Ta ústní zkouška vypadá tak, že student dostane text, se kterým pracuje, má tam otázky, na které odpovídá a potom se představuje něco o sobě, koníčky, zájmy, motivaci, proč chce studovat na naší škole nebo na gymnáziu. A my se potom doptáváme na další věci, většinou souvisí právě s tím, co on nám sám řekne, anebo i s tím, co se dočteme v tom textu a snažíme se na to navázat a vymyslet třeba i další otázky, které se týkají jeho samotného, abychom viděli, jakým způsobem reaguje a jestli je vlastně vhodným studentem na naše gymnázium. A já bych ještě teda upřesnil, že v rámci té jednotné přijímací zkoušky může žák získat 150 bodů, což je vlastně 60% z toho celkového penza bodů, které může získat, a 100 bodů z té školní části, s tím, že zhruba polovina, tuším, je tam za to vysvědčení, za různé certifikáty, a ta další polovina je pak v rámci toho ústního pohovoru. Děkuju moc za odpověď. Ještě jsem se chtěla zeptat, bude tam odpolední vyučování? Určitě ano, bude. Je to, možná bych doplnil, že bez toho to ani nejde, protože my musíme plnit rámcový vzdělávací program, respektive máme nastavený náš školní vzdělávací program, který musí odpovídat určitým standardům a vlastně není možné tu výuku realizovat bez odpolední výuky. Děkuji moc. Tak super, moc díky, že jste se doptala ještě. A mezi tím tady máme ještě dotaz na to, pokud by se termín pohovoru shodoval s termínem pohovoru na jiné škole, tak jestli vlastně lze domluvit změnu. No, tady v tom případě myslím si, že systém DIPSy by to zase měl vyhodnotit, takže by tady ta situace neměla nastat, ale pokud by nastala, tak se samozřejmě budeme snažit maximálně vyhovět v tom, aby to nějakým způsobem proběhlo a ten uchazeč byl nějakým způsobem přijat k tomu pohovoru. Mhm. Tak, kolik lidí se hlásilo v minulém roce na vaší školu? Tam o tom jsme taky už, myslím, mluvili, ale klidně můžeme zopakovat. Bohužel v tuto chvíli nemáme k dispozici žádné statistiky, které by byly validní, protože jsme otvírali gymnázium, respektive náš první ročník až v druhém kole, takže ty výsledky by byly velmi zkreslené a proto je nikde neuvádíme. Mhm. Tak, další otázka je na to, jestli bude mít škola laboratoře. Ano, ve Spálené ulici plánujeme jednu odbornou učebnu, která bude plně vybavená na odborné předměty, chemie, fyzika, takže ano. Super. A je možné nebo je možný nějaký individuální přístup pro vrcholové sportovce? Ano, o tom jsem mluvila už, když jsme měli tu prezentaci, že se snažíme podporovat nadané žáky, právě i sportovce, takže určitě není problém potom vytvořit plán pro sportovce, aby mohli u nás studovat a zároveň se věnovat sportu vlastně v plném nasazení. Takže to vlastně něco podobného, když jsem říkala, když student vycestuje do zahraničí, tak taky může být studentem naší školy, i když je v zahraničí, tak tady by to byl vlastně stejný případ. Student by si plnil nějaké úkoly distančně, samozřejmě někdy online, třeba s učiteli, a potom, kdyby potom se vždycky vrátil do té školy, tak by třeba měl nějaké zkoušky a tak. Takže určitě se dá domluvit potom plán na to, aby student mohl zároveň studovat a zároveň sportovat. Mhm. Super. A dalo by se domluvit osobní prohlídku školy na Florenci? To by se určitě dalo, ale možná bych tě teda, Jani, poprosila, jaká by byla nejlepší cesta, jak se zájemci mohou ozvat a domluvit si prohlídku. Určitě. Určitě se ozvěte na info@gymnasiumfuturum.cz. Já ty e-maily opravdu obratem vyřizuji, takže když budete mít chuť se mít přijít podívat do školy, tak vás moc ráda provedu, řeknu vám třeba ještě nějaké informace, pokud budete chtít, a já vám nabídnu nějaké termíny a můžeme se domluvit a můžete přijít sami, nebo samozřejmě i ideálně se svými dětmi, nebo klidně celá rodina, jste tady určitě vítáni.
Já jsem ten e-mail ještě poslala do chatu, případně ho ale najdete určitě, myslím si, že ho vidíte i v prezentaci, ano, a najdete ho i na webu. A další otázka je na rozvrh. Jak vypadá rozvrh časově? Od kdy začíná výuka a kdy přibližně končí? Výuka začíná v pondělí, jak už jsem říkala, od 9 hodin, takže tam je ta hodina právě pro ty třídnické hodiny s třídními učiteli a potom samozřejmě školní parlament a školní časopis. Takže v pondělí se začíná v 9, jinak každý den se začíná v 8, jinak samozřejmě nemáme 0. hodiny, což byl taky docela častý dotaz na mých osobních konzultacích, tak 0. hodiny nejsou, takže studenti opravdu začínají v těch 8 a nejpozději končí v 15:55, kdy teda mezi tím mají samozřejmě obědovou pauzu a záleží na tom, jak je sestavený ten rozvrh. Mhm. Já bych jenom ještě doplnil, že to vychází teďka vlastně tak, že mají dvakrát do těch 15:55 a třikrát do těch 3 hodin. Super, díky. A další otázka je na jazykové certifikáty. Kolik bodů je možné za ně získat? Například angličtinu v B2. Jestli se nepletu, tak je to, myslím, 2,5 bodu. Já tady možná odkážu i na naše kritéria. Určitě. Protože my teď opravdu tohleto se omlouváme, to možná úplně přesně ty body tady teď nevíme. Tak jenom se podívejte na kritéria, nebo samozřejmě vám to můžu i napsat, když napíšete zase na info@gymnasiumfuturum.cz, ale jinak je to na našich webových stránkách v kritériích. Máte tam přesně vlastně i tabulku, kolik za vysvědčení, kolik za certifikáty, je to tam všechno rozepsané. Super, díky. Tak já ještě tady procházím chat, jestli tam není něco, na co jsem zapomněla, ale je to možné, takže klidně se mi připomeňte s dotazem. Případně se podívejte i, jestli posíláte do chatu všem, protože tam jde i nastavit vlastně konkrétní člověk, tak abyste to poslali do chatu všem, případně mě, abych to viděla, ale jinak já zatím nevidím žádný další dotaz, tak ještě vám chvilku dáme, kdyby vás něco napadlo. Případně vy můžete Jani a Matouši říct, a teď doufám, že vás nezaskočím, ale nějakou vaší oblíbenou věc o Futuru. Tak já bych začala asi určitě tím, jestli váháte, kam se přihlásit, tak bych vám doporučovala určitě naše gymnázium, protože najdete tady jak přátelské prostředí, myslím tím i samozřejmě i to, co se týká jako vybavení, které bude stejné v ulici Spálená. A samozřejmě ale tady najdete opravdu inspirativní učitele a i určitě tady najdete spoustu jako přátel, protože já teď sama učím v prvním ročníku gymnázia a musím říct, že ta třída funguje opravdu výborně. Je to opravdu taková parta kamarádů, rozumí si, spolupracují a vlastně reprezentují nás na všech různých Schola Prague ze snadně otevřených dveří. Dobrovolně do večera tady se snaží ostatní přesvědčit o tom, že ta škola je úžasná a já s v tom musím souhlasit. A opravdu, jestli chcete kvalitní studium a zároveň teda ještě i takové to fakt inspirativní prostředí a učitelé, kteří k vám budou přistupovat individuálně, budou s vámi vytvářet projekty a budou vlastně, vy budete na tom prvním místě jako studenti a děti, tak si myslím, že gymnázium je jako pro vás určitě ta správná volba za mě. Já bych také rád určitě vyzdvihnul vlastně to prostředí té školy, které si myslím, že je unikátní a myslím si, že je možné i říct, že tady vlastně nic není problém, každý je vyslechnut. Kolektiv je velmi přátelský a je to zkrátka radost sem chodit. Ale ono se to samozřejmě takhle lehce řekne, ale na první pohled vlastně, když sem přijdete, tak to určitě poznáte, takže a pokud máte tu možnost a čas, tak určitě neváhejte se za námi přijít podívat. Super, díky. Mezitím nám přibyly další dotazy, takže ještě je položím. Je tady ještě jednou otázka na to školné, co všechno je v něm hrazeno. My jsme to už krátce komentovali, já tady jenom rovnou možná odpovím, že já jsem se na to právě doptávala, že jazykové kroužky jsou vlastně v ceně školného, případně na webu najdete otázku, kde je vypsané každá jako podrobnost, která v ceně školného je.
otázka na učebnice, tak ta odpověď je taková, že učebnice se nevyužívají úplně v každém předmětu a učitelé si často tvoří vlastní materiály. Když tak případně mě doplňte, jestli jsem na něco zapomněla. Možná, že můžeme říct, že ty výlety nebo nějaké výměnné pobyty, tam potom jsou to věci, které si případně zájemci hradí ještě zvlášť. Ano. Ano. A v ceně třeba ještě mají určitě v rámci školného, jsou určitě i třeba exkurze studentů třeba do nějakých kulturních institucí a tak, takže v rámci kombinované výuky, která by vás taky asi mohla hodně zajímat, protože to se koná 4krát ročně, studenti pracují v týmech, pracují na projektech, které potom prezentují a myslím si, že je to hodně zajímavá část vyučování, tak i třeba v rámci toho, když jdou potom navštívit nějaké muzeum, divadlo, galerii, tak ty vstupy jsou hrazené právě ze školného. Mhm. Já ještě možná jenom dodám, že v rámci školného máte i tu podporu Education.cz, pokud byste měli zájem o výjezd do zahraničí, ať už na střední škole, nebo třeba byste se během střední školy chtěli připravovat na vysokou školu v zahraničí, tak vlastně tu podporu ze strany Education.cz, to, že vám pomůže vybrat ten obor, vybrat školu a provede vás celým tím procesem, tak už máte taky vlastně v tom školném. Neplatíte tam nic navíc. A další otázka je ještě na to, jestli je nutné předložit jazykové certifikáty v rámci DIPSy, či až během osobní zkoušky. Ideální varianta je nahrát do DIPSy, protože my to pak rovnou vidíme, je to pro nás nejsnažší cesta určitě a můžeme rovnou certifikátům přidělit body. Mhm. Super. A ještě je tady otázka na to, jestli máme na škole zkušenost s řešením šikany. Tak my se tyto patologické jevy snažíme potlačit hnedka v počátku a myslím si, že jsme vlastně od začátku školního roku neřešili jediný případ, kdyby se nám tady děla nějaká šikana, kterou bychom nedokázali vyřešit, nebo vůbec, aby se nějaká děla, protože ve chvíli, kdy tady byly nějaké náznaky, tak se tady poradenské pracoviště ve spolupráci s vedením o to okamžitě postaralo a myslím si, že v podstatě s tím jako zkušenost ani nemáme, protože jsme ji to vždycky potlačili hnedka na začátku. Já tady možná dodám moji oblíbenou věc o futuru. Přijde mi, že tady z téhle strany je hodně velká podpora. I nevím, jestli jsme zmiňovali, že vlastně na škole je školní psycholožka a je tam hodně jako otevřená komunikace, takže já mám jako pocit, že se tam buduje atmosféra, že každý může jakoby otevřeně mluvit o čemkoliv a sdílet, případně kdyby jako nastaly nějaké problémy, takže může cítí tu důvěru, že může se třeba svěřit učiteli, kariérním poradci nebo jiným poradcům nebo školní psycholožce a dostane se mu nejenom naslouchání, ale i pomoci. Takže to si myslím, že určitě funguje. Tak a ještě jedna otázka na školné. Školné je vyšší, odráží se v kvalitě vyučujících. Kde je budete poptávat? Tak. Já si dovolím tvrdit, že patříme mezi levnější školy určitě. A kvalita samozřejmě pedagogů je veliká za mě, protože ten výběr je pečlivý a samozřejmě ta kvalita vyžaduje určitou odměnu, takže za mě ano, samozřejmě to školné pak odpovídá té kvalitě těch vyučujících. Tak, doufám, že jsme odpověděli. Případně už zase nemáme žádné nové dotazy, ale klidně se ještě ptejte. Ještě chviličku počkáme. Tak, vypadá to, že jsme zodpověděli všechny dotazy. Jak už jsme říkali, klidně se ozvěte, kdyby vás napadlo něco potom. Případně, kdybyste se chtěli k webináři vrátit, tak co nejdřív se budeme snažit ho umístit na web, takže bude k dispozici. Případně se kdykoliv ozvěte. Tak moc děkujeme. Děkujeme. Děkujeme, že jste se připojili. Mějte se hezky. Nashledanou. Mějte se. Děkujeme za prezentaci. Nashledanou. Děkujeme. Tak, moc děkujeme.
Děkujeme. Děkujeme. Taky děkujeme. Tak, super. Tak já už možná ukončím celý hovor, tak moc díky. Děkujeme taky moc. Děkujeme. Děkujeme. Se. Hezký večer. Taky. Díky.